No pojď zpátky. Ty vole, tak si je sundej, ne? Andreo. Tak když to není za 50 korun, ale za 60. Ježíšej. Ty jsi trotul. Hej. Andreo, pojď sem. To jsi po 4, ne? No tak a ne? Ježiš, ty vole, to vytírá do sucha těma nohama. Hej, tam pití vyčorkaři, jo? Ty dobré, prosím tě, vytírej už to. Zabíráš moc místa.